Brácha mi volal. Já jsem volal do suprafonu. No, většinou my starší muži musíme jít někam, aby jsme to vydrželi, tu první půlku, pak ještě druhou půlku. No ale já jsem první desku jsem koupil v NDR Beatles. To je těžká otázka, protože to je nevděčný. To je nevděčný. No. My jsme jednou takhle hráli, zaskakovali jsme za jiného našeho kamaráda, no a oni tam přišli všichni na něho, že jo? Takže to prostě je blbý. Cisades, to je harmonická záměna tónu, což znamená, že to je úplně stejný tón. Nicméně někdo tvrdí, že des je níž a cis je vejš.